Jo, já ti to hned upadl. Dneska jsem dost fifasoval práci. Lakovat tento obraceč z foršerita, z mačkače. Jelikož to předěláváme, bychom to mohli za traktorem. Už jsme to teda v loni měli. Už jsme to měli. Jenže jsem to jaksi svým způsobem zmrvil. Cože? Jak jsou vevnitř ty vodící, co jsou na tom ty obrateče. Tak tam to prostě vylítalo celý a bylo to úplně celý v háji. Takže jsme si ještě sehnali celý tenhle obrateč novej. Nebo novej. Starší, ale jinej. Dala se na jim komplet generálka. A mělo by to fungovat, právě teď to budeme lakovat. Budeme to pak dávat tenhle podvozek z Pettingera, to z rotačky. Jdeme na to. Nejsem žádný teda prostě nějaký lakatér teda, jo. Lakovník, ale. Ale ven, nech toho, nebo řeknu, vole, že jsi tam proděravil všechno, skurvil. Co to třeba ten vak? Čí to je práce? Já jsem teda neřekl úplně tebe, ale už jsem tam řekl tomu. No fialová to není, ne? Protože modrá je dobrá, je to nebe, ne? What? What the fuck? Taková veselá barva, že jo? Červené je taková agresivní, já jsem míru milovnej člověk. Cože? Na 69 nějakou, vy? A teď mají v Kochánově mají tu červenou, modrou. To nebyly 69 červený, teda modrý. A červený byl co? Ty, co máme tu kravínskou, jo? Tak. Tady takhle stříknem. On to není úplně, nebo není potřeba úplně čistý, protože bude to jedit jednou, dvakrát za rok, ale až to trošku vypadá. Možná budete v komentářích namítat, že to je hrozně nastříkaný, já s tím souhlasím. Není to úplně od profíka, že nelakuju každý den teda, ale se trošku snažím. Až to, tak vám tak ukážu, jakým ředidlem jsem to ředil, kdybyste náhodou nevěděli. Ale myslím, že mnohý z vás asi vědí, čím se to ředí. Tak. Myslím, že to je takový první vlog z téhle dílny. Takže ještě kolegové se nechce, aby nějak tady na straně, že tady mám kameru, ale zatím asi dobrý. Tak. Jinak tohle používá něco na obracování slámy. Na obracení slámy třeba mokrý, když zmokne, tak aby to hezky proslo, jakož to vezme tím šnekem, to krásně otočí, takže ta suchá strana jde dolů a ta mokrá jde nahoru, takže krásně to ospichá. Což je účel, aby ta slama voskla za co nejkratší čas. Je takový nejšetrnější, nejdu tam kameny hlavně, jo. Že v loni pak, když se to rozbilo tohle, tak jsem to dělal nahrnovačem stranovým a už tam bylo možno, že tam budou kameny, no, protože ne vždy se trefí přesně ta výška. A občas prostě člověk zareje do země, nebo je nějaká změna terénu a hned to tam je znát, no.
Tak. Určitě mi napište do komentářů, jestli vy renovujete, renovujete ty mašiny, nebo pravidelně třeba za několik let třeba je nastříkáte, nebo jenom při technický, anebo jestli už je, když je to fakt technický stav, anebo jestli vůbec. Tak mi dejte vidět do komentářů. Já ty komentáře čtu, ale už moc většinou neodpovídám, protože já to nestíhám moc, no. Já to většinou třeba podívám v práci při chvilce, nebo tak. Vylejt, to jsme to tady. To je jako co je. Taky tady můžu volit. To. Piču, vole. Ach jo. Na Instagram. Já bych dělal fanovi častěji. I ve středu bych to vydal, jenže to prostě na první časově to nevychází. A za druhý prostě já ty fanlogy nechci dělat na sílu, takže jen kvůli tomu, abych prostě měl fanlog. Když něco točil, to prostě se mi nechce. Jo, nechce, aby se ztratila nějaká to hodnota té kvality. Někdy prostě ty fanlogy budou, někdy prostě ne, no. Prostě tak já to neovlivním a ani nechci to ovlivňovat nějak. Tak to bude, protože to chci. A myslím, že jedno za týden to úplně stačí. Protože ne každý má čas prostě furt si u toho kompu a koukat na nějaký videa, že jo. Má taky svoji práci a to vím u sebe. Tak, a taky tam hodně lidí psal, že, nebo mladých lidí psalo, že si díky tomu, že koukají na farlogy, takže díky tomu si udělali jasno, co chtějí dělat a na jakou školu půjdou, a v případě se ptali, jakou školu třeba mi bych doporučil. Bylo vyloženě, člověk nemusí mít zemědělku, když chce dělat tohleto, ale je to plus, protože je to prostě z oboru a navíc prostě tam dostanete za dobrý peníze, nebo takhle, dobrá cena, řidičáky, svářečáky, jo, různý školení a hlavně ta praxe. Jo, to tam je taky tady důležitá. Jako nutnost to asi není, ale je to plus, kdyby se třeba rozhodovali mezi váma a vy byste měl tu školu a mezi někým, kdo tu školu nemá, tak byste měl určitě o dost větší šanci. A hlavně pokud jste šikovný, tak není o čem. Myslím teda. Já vím, není to profesionální, ale každý se učí a já se učím. Myslím, že za to se stydě nemusím tohleto. Kdyby to bylo nějaký vůz, nebo tak bych to asi nechal na někom zkušenějším. Že jsem mám vlastně zapomněl říct tu, ten, třeba tu barvu, kterou to stříkám. Ten má jako ale hedvábný les, modrá 4400. Modrá světla. A řídím to ředidlem S6001.
ve skudory, něco na tom. Tak. Hodíme to sem na bok. Při tomhle manipulování musíte opatrně, protože stačí sebe menší výmol a hned se vám to břemeno, jasný. Se to břemeno, či náklad, co máte naložený, jak se vám rozhoupe hned. Takže na to opatrně musím, na to opatrně, protože jakmile se to rozhoupe, tak to, pokud vám to jiné drží, tak to, tak ne to, nezastavíte. Takže kolega to třeba vezme. Tak, opatrně nějak položíme. Opatrně. Musím jenom řekl, to je z rotačky. Ježišmarja. To z rotačky z Pettingera, ale pak to někdo za oslou. Polipsy. Ovada. Za to oslou a už to rotačka nebyla. I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. Becomes a thing, maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, and now I get it, you got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that, my glass empty, how about I get another drink, baby, drink, baby, okay, I get it, you got začalo sít. Je to, ale začalo to chcát, takže z toho zase nic nebude. Cena, že stojí. Takže úžasný. Opak, to ještě vlastně vůbec nevěděli, že jo. Tak. Jenom si to žebřík. Tak, kdybyste se ptali, na co to je, tak je to obrací slámy, podvozek je stažní rotačky z Pettingera a ten obraceč je skoro širý, tenhle bude značkat je ten obracecí adaptér. Dáme for shirt nápis a bude to jak... STS. STS?
kurník. To víš, barva dělá moc a hned máš 200 000 nahoru. U Zetoru. Hele. Já tě vždycky tak provokuju. Ne? Říká to málo, taková. To je nějaká taková pofiderní pistolka. Je to takový, jsem takrát koupil v Albertu. Ještě s nějakýma. Bylo to na zafukovaný pneumatik. Už tam bylo ještě mají opů, klasicky na dětí. A ještě tohle na tom bylo, jak jsem to koupil za 5 kg, neber to. Tak, koupil jsem to hlavně po tom ofuku. Že jsem ho chtěl dělat na traktoru. A když jsem ho k tomu kupoval, tak tam bylo balení s tímhle, jak jsem to koupil. Poprdeli. Jinak, jak jsem říkal, začal nás jít zetele, jenže začalo pršet, no teď jsou už asi třetí týden, furt nějak tak jakože poprchává, prší. Hodně milimetrů spadlo, dost strážek, dá říct. Takže jsme furt čekali, kdy vjet, když se náží, protože furt hlásili déšť. Takže jsme ještě do toho nevěděli, jak krát už začal přistět, ale tak jsme na to zeralé. Já si to zavřu. Jo, to ještě nechám vyvětrat a STS okroužička, no jo. To už je tady hodin, že se tady bude zavírat. To jo. No tady ta stříka prostě málo, že se nechně hotový. Tady stříka málo, no. Ještě to. Jedeme. Tak. Jinak vlastně první už část tohle videa jste viděli. To jsme dělali, nevím jestli v lednu nebo v únoru. To jsem stříkal tuhle tu část. Pak to vlastně zkonstruoval Jirka tohleto. Ten držák. Zkoušel se to na žitech. Takže ještě se to vyzkoušel, jak to funguje. Jestli to funguje, se potřeba doladit, takže proto už taky ošoupaný. A to už stříkat nebudem, to už nemá cenu. To se stejně ošoupe. Skor u toho šneku, takže tam to nemá vůbec cenu stříkat. Tak tady ještě to. A jak říkám, je to určený na obracení slámy. Může klidně senáš, cokoliv. Krásně to obrátí. Je paráda kor na tu slámu, která je potřeba obrátit. Tak. Jsi přelíkl, jo? To jo. Přelím barvu. Thank you.
Tak jdem si to umít. Na myč, my tomu říkáme myč pič. Takzvaně na mycí stůl. Tady to odmastí. Tak. Nemůžu jít do toho, nevadí ničemu. Tak, tohle rozděláme. A tam je vlastně jehla. Tady. To se tady musí hezky vyčistit. A ještě se musí vytáhnout vlastně tohleto. Mělo by, myslím. Jo. Tak. Mělo by to teda jít. A vlastně jinak moc nechce. A úplně, aby tak. To vytáhneme. Tady tu jehlu. A je potřeba pořádně to vyčistit, protože když to nevyčistíte, když to nevyměte, tak ta barva tam stvrdne. A už to nepůjde. Už nebude moc s tím stříkat a můžete tu pěstu možná tak vyhodit. Možná jsou nějaké přípravky, které to jakože tu barvu odstraní, ale zkusíme zbytečné starosti, že hezky umejt. Umejt i hezky tu jehlu. Pružinku nestratit. Tak. Tady to počkej pořád nějaký vomit kolem toho tady. Ty to ještě jako můžeš takhle napustit, jo. Co to hezky pročistí. Pořádně to vomit. Ač to. By nemůžu zbytečně špinavý, jo. Pokud to, jako ti to je jedno, a tak to nemůžeš takhle umývat. Tu jehlu bych teda... Kudy, ale mi spadla pružinka dobře. No nemilé, nemilé, nemilé. Musím umýt traktor, teda uklidit traktor. Tady umývám, tak. Umývám. Tak. To není úplně nic extra. Tato pistol stříkací, to je za pár korun. Určitě se ženete nějaký profesionálnější, lepší. Tady to je jako spíš do domů, třeba třeba stříká plot nebo nějakou věcičku, ale určitě asi ne na to, abych tady stříkal vůz nebo tohle, jak tady stříkám já. To asi úplně není, ale lepší než nic prostě, no. A myslím, že je dobrý. Tak, vrátíme na zpátky, takže tam dáme zpátky jehlu. Jsem to říkal dobře, to jo. Bych se zase trošku strapnil, ale tak to nevadí. S tím si nenajed dělat. Víme, tak. Pružinku. Zašrubuje, tady se vlastně reguluju dávku té barvy, co tam přijde. Tímhle tím kolečkem. Tak tam vleze les. Nechce se mu tam. Tak, máme to tam, výborný. Tady si reguluješ vlastně rozstřik, šířku toho rozplichu. A tady pak vlastně ještě přítlak vzduchu, tlak a zbytek šteluješ u toho, co tam máme regulátor tlaku. Tak, čistý bychom to měli, usušíme, ještě to otřem. No, půl čtvrtý. Akorát to stíháme. Tak. Vyrábí něco na Zetora. Nevím, co, ještě na co to mají teda.
Ale hodilo by se mi to do lesa. Pilku, všechno bych tam dal. Dobrý nápad, kurník. A lepší mít čelák, ale jestli si to všechno hodit do lžíce, nebo tak. Tak. Skytovat sem, no. A takhle to vypadá. Ještě se tam dají odrazky světla a je to ono stejně. Jestli se to použije jednou, dvakrát do roka, tohle tak dvakrát, třikrát maximálně. Mnohý jsem to vlastně používali zmoklý GPSky, tak jsem otáčel s městskýho GPSky a pak vlastně zmokli asi dvakrát, zmokla sláma, takže ale tak když už to, tak ať to vypadá, ať to je pořádně, že jo. Můžeme nějaký koupit nějakou pořádnou. Tak. A doufám, že se vám takovéhle video líbilo. Nečekejte, že to je, nebo neber to nějak tak, že bych chtěl prezentovat profesionálně, nebo že nějak stříkám jak profík, to určitě ne. Spíš se nějak snažím, aspoň by to trošku vypadalo. Tak mě za to v komentářích neukamenujte. Jinak jsme rozdělili herní kanál, pokud chceš, tak mám ho na, když si jdeš na můj kanál, tak se najdeš Spinar Farm, tak se to najdi. A pokud mě chceš podpořit, nejenom tím, že se na to koukáš, sdílíš to, komentuješ to, lajkuješ to, tak mám v odkazu PayPal účet, na který můžeš vlastně poslat nějaký ten, nějakou tu korunu, pokud chceš podpořit nějak moji tvorbu. A já se s tobou tohle videa loučím. Tím se měj, hezký den a u dalšího videa se měj a zdar.